Takhle, tak ještě potírko, tak ještě potírko. Dobrý, jo, víš kam tak ty se můžou těšit na dva lístky a my se vám lepší bílá než tohle. Tlaku udělává téměř 70 minut, pak si David vyjadlou žilovníka a tuto hrodná dosáhl také osamostatnění nebo dokonce do úzkých. Jak na to jsou Slováci teď, jestli něco budou taky dělat. Se asi jenom ty pláky, ne? Máš lepší. No, jako co si to Mládě, Čarli, prosím tě, zatáhněte ty závěsy rovnou. Víš, až tam nebude, tak...